Hezký den. Já dneska budu odpovídat na otázku Martiny. A pozor, já někdy ta jména měním nebo i vynechávám některé citlivé údaje, ale význam otázky zůstane zachovaný. Otázka, která mi od ní přišla, je následující. Dobrý den, Deniso. Děkuji vám za možnost vám napsat, protože jsem bezradná. Jde o to, že postupujeme podle vašich videí. Před nimi jsme čerpali z knihy Vědomé milování. A ať se nám spoustu věcí vyjasnilo a v určitých věcech jsme postoupili, tak jedno zůstává stále neměnné. Při milování cítím jen bolest, někdy je to lepší a necítím nic, prázdno, bez i sebemenšího náznaku něčeho krásného. Ale většinou je to bolest. Snažím se jí prodýchat, přijmout, ale při dalším milování je to stejné. To, co mě v tu chvíli běží hlavou, je, že to není ten pravý a tělo se mi to snaží říct. Jenže já vůbec nevím, čemu věřit. S mužem jsme skoro 20 let, zamilovali jsme se do sebe na základní škole na první pohled a vždy to mezi námi jiskřilo. Prošli jsme si i těžkým obdobím, ale už jsme ho překonali, zdá se, že všechno je v pořádku, konečně mám vztah, jaký jsem si přála, ale jak poznat, co se mi tělo snaží říci. Takže dotaz je na bolest při milování. Já z té otázky nechápu, jestli se jedná o bolest fyzickou anebo emoční. Spíš to typuji na fyzickou, ale ono ve výsledku, to, co budu popisovat, se týká obou variant. A to, co Martina popisuje, tak je v podstatě, že my, když jdeme do větší hloubky v intimitě, a jdeme do větší hloubky prožitků a zpomalíme se a začneme víc vnímat svoje tělo, tak se někdy může objevovat i bolest, ať už fyzická nebo emoční, která nás může i zmást, protože si říkáme, tak my se milujeme, my bychom měli prožívat samý krásné věci a najednou mě něco bolí. A ten přístup vědomého milování, o kterém ona píše, je to i název knihy, tak je v tom, že my tu bolest pozorujeme, prodýcháváme a co já bych ještě dodala, že je velmi důležité ji i vyjadřovat, protože tímhle způsobem se odplavuje. Je to taková záležitost naší kultury. My jsme zvyklí svoje emoce potlačovat, nevyjadřovat, analyzovat, ale to, co se po nás chce, je, abychom pocity cítili a vyjádřili a nedělali z nich velkou vědu a zase je nechali jít. A to vyjadřování někdy může být oříšek, protože my máme představy o tom, co bychom měli a neměli cítit. A ty pocity, které se nám nelíbí, ať už je to bolest emocionální nebo fyzická, tak zkrátka hodnotíme tak, že je nechceme. Moje doporučení pro Martinu a pro kohokoliv s podobnou zkušeností je vyjadřovat. Takže když je nám bolest, ať už je jakákoliv, tak a řekněme, že je fyzická, tak to vyjádření bude v tom, že já se začnu třeba i kroutit, dělat vlastně tím tělem to, co to tělo dělat chce, že třeba řeknu au a začnu vydávat ten zvuk. A zrovna tak, kdyby ta bolest byla emocionální, tak skrz tělo a zvuk, hlas uvolňuju to, co cítím. A zase neděláme z toho velkou vědu. Jo? Takže ten základ je, namísto toho, že si všimnu, že to tam je, tak vyjádřím, že to tam je. A to nám pomáhá. Když je to fyzická bolest, tak my potřebujeme křičet. Ženy, které rodily, tak pravděpodobně mají zkušenost, že při porodu potřebovali křičet a pokud si to dovolili, tak ten křik jim pomáhal. On pomáhal umírňovat tu bolest. On tam má svoji funkci. My, když nás něco bolí, tak máme přirozený impuls zakřičet, protože nám to i pomáhá od bolesti. A zrovna tak, i v kontextu vědomého milování, když známe kontext, tak můžeme pracovat s tímhle principem a zkrátka vyjadřovat to, co cítím. A to přináší změnu. A já chápu, že je složitější tohle dělat při milování. Nicméně kontext, který bych ještě chtěla doporučit, je i takzvané vaginální mapování. Více k tomu dopodrobná najdete v samostatném videu, které mám na webu www.vaginalnimapovani.cz, kde to popisuju asi 40 minut, co to je, jak to probíhá, ale v kostce řečeno, tahle metoda slouží k tomu, abychom navázali hlubší kontakt se svým tělem a abychom
jako odplavily případná uzavření, stažení, necitlivost, kterou můžeme ve svém těle a v oblasti vaginálních stěn pociťovat. A jsou tam některé paralely k tomu vědomému milování, protože i tam je významným faktorem zpomalení a taková přítomnost, kterou vnášíme do daného okamžiku a do daného prožitku. A mohou se vyplavovat podobné věci. Takže tohle je právě moje rada pro Martinu a kohokoliv, kdo má podobnou zkušenost a vrtá mu to hlavou. Jako třeba Martina si říká, jsem vůbec s tím pravým mužem, teď to mezi námi bylo dobrý, teď to dřív jeskřilo a teďka cítím bolest. Jo? Tak já bych doporučila jít vlastně tu individuální cestu a udělat si tu zkušenost i sama, třeba ve formě vaginálního mapování, kdy nejde o tu milostnou výměnu a propojení s partnerem, protože je velmi pravděpodobné, že podobné pocity jako při milování se budou objevovat i v tom mapování. A to mapování nám dává příležitost, že tenhle kontext zpracujeme individuálně, že si nemusíme lámat hlavou, jako je to jim, je to mnou, jo? Najednou máme jasno. Pokud máme při mapování podobné prožitky jako při milování, tak je to jasný, to souvisí s mojí vlastní zkušeností. To není o tom, co partner dělá a nedělá. A dává nám to takovou větší vládu nad našimi pocity a nad naším tělem, kdy my spontánně chápeme a přebíráme zodpovědnost za svoje vlastní prožitky. Takže to je cesta, kterou bych určitě doporučila Martině, obzvlášť když se dohaduje, jestli ten partner třeba není ten pravý, protože to mapování na to nejenže může poskytnout odpověď, ale ukáže jí to takovou cestu k sobě sama, ke svojí vlastní síle a současně to může být i cesta, jak odložit tu bolest, ať už je to bolest fyzická nebo emocionální, jaký vlivem téhle, řekněme, dalo by se říct až takové jako zenové, jednoduché, ale velmi efektivní a hluboce účinné dotekové techniky, jak tu bolest lze transformovat. Takže nedělala bych si závěry ohledně partnerství, ale spíš si vzít zodpovědnost za svoje vlastní tělo, za svůj vlastní prožitek a být taková zvědavá a chtít to prozkoumat a chtít jít tu cestu tak, abych se osvobodila od té bolesti. A klíčem, ještě jednou opakuju, je nejenom, že bolest vnímám, ale i že ji vyjadřuju. Ono to opravdu mění prožitek v těle, když si dovolím v plné přítomnosti, s plným vědomím vydat ten zvuk nebo udělat pohyb, který souvisí s tou bolestí, kterou prožívám. Ať už je to bolest emocionální nebo fyzická. Vyjadřování našich pocitů je klíčem k lehkosti, ke svobodě, protože zkrátka odevzdáváme to, co prošlo naším tělem. Proč to držet, proč to zadržovat, proč to schovávat pod pokličkou. Takže to jsou moje doporučení pro Martinu a další, kteří mají podobnou zkušenost, kterou ona popisovala. A více zdrojů k vaginálnímu mapování, vědomému milování a mnoha dalším metodám práce se vztahem, s intimitou, s vlastním tělem a vlastní sexualitou najdete i na mém webu denisapalečková.cz a nebo v mnoha dalších videích na mém YouTube kanálu. Můžete se i přihlásit k odběru mailů, kde se pak dozvíte všechny novinky, mnoho nových článků a můžete se přihlásit k odběru videí na YouTube, tak abyste dostali upozornění, když vyzveřejňuji nějaké nové video. Takže můžete se inspirovat v průběhu vašeho každodenního života. Pokud vás tohle video inspiruje, sdílejte a já se budu zase těšit na viděnou.